Takže ahoj lidi, já jsem na své další videa a dneska tady máme další video z Robloxu. Opět tu bude parkour, já vím, říkal jsem, že parkour mapa bude jiná, možná neříkal, já ani nevím, ale máme tady už třetí video z Robloxu, já vím, tam ten timelapse, který jsem sliboval, se nepoved, nebo který jsem pro vás dělal, jelikož YouTube mi to nechce povolit dát na YouTube, je tam nějaká hudba, která se jim nelíbí, nějaké hudbu, nevím proč. A každopádně dneska si zahrajeme mega easy obby, je tady přes 500 stagí, no, protože tady je víc než 1000 stagí, tak to bude asi navíc dílu. A je tu autosave, to znamená, že budeme moc to, jo, tohle checkpoint, že? Jo. To znamená, že vlastně tam, kde skončíme, tak se nám to uloží a budeme pokračovat a i v příštím díle tam. Tak jo, tohle zatím vypadá velmi easy. Jo, zapomněl jsem dodat, že jsem konečně zprovoznil externí mikrofon, takže ten zvuk je teďka dobrý, je zapnutý. Je lepší, já jsem teda si to nezapomněl vypnout. A je to proto, že jsem si koupil takovou redukci. Vysvětlovat teďka nebudu, prostě nějak si to, já nevím, prostě převádí to, prostě mikrofon se normálně tato domů dát nedá, koupíte si redukci, ta má jiný počet pólů, to vám taky vysvětlat nebudu, a který mobil podporuje a už to jde. Dá se do toho zapojit i sluchátka, takže pokud vám do mobilu nejdou nějaký sluchátka, tak přes tady ten stojí asi 130 korun, na Alze přes tady tu redukci, tak si to můžete spojit a jde to i na notebook, pokud tam jakoby nemáte vstup na mikrofon, tak si to zapojíte normálně do jitu na sluchátka a můžete do toho rázem připojit jak ty sluchátka, tak i ten mikrofon. Nebo sluchátka s mikrofonem, no. Fakt, tohle má být čtvrtý, ale je to třetí. Já říkám, tam to video, který mi YouTube zakázal, tak to byl timelapse, který měl, nevím, 4 minuty to video mělo asi, takže fakt krátký. A tam jsem dával nějakou hudbu, jo, jedna hudba byla úplně v pohodě, kterou jsem vždycky používal, to je taková ta hudba, kterou jsem měl kdysi v tom intru, taková ta Alif, jo, nebo myslím, že Alive, je Oživen nebo něco, je Alive, nebo prostě něco takového, jo, my English is very, very bad, nebo možná to je, no ono to není možná ani britská, ono to je možná, americká angličtina. Aha, tady to nepoznám. Dobře. Okay. Sválně si to teďka půjde. Aha. Tak mě to tam, ale předtím to našla jsem, byla jsem moc daleko od toho. Tak to jo. Je tady samozřejmě u tohohle, u téhle minihry, je taková možnost enable easy mod, to znamená, že jakoby nemůžeme v podstatě umřít, jo, tohle nám neudělá nic, jo, můžeme se to normálně takhle chodit, jo, to nebude dělat, to je trošičku podvod, jo, tady zase nevím. Jasný, pohoda. A dělá se nám tady progres, to znamená, že tady určitě je ten autosave, to můžeme vyzkoušet. To je tady to, emotes. To si můžeme potom koupit. Tohle mapa má velmi dobrý hodnocení na jakoby celkově na Robloxu. Takže doufám, že to bude nějak, jakoby, že to bude dobrý. Tak jo. Hezky, easy, pěkně. Tak pohoda, máme progres necelých 5%. To asi není moc dobrý. Nevím, jestli se to neukládá jakoby po určitý stage. Doufám na stage 22. Tohle video určitě dneska vyjde ještě. Jo. Dneska je 24. dubna. Tohle video dneska ho natáčím protě. 5 hodin večer a vyjde to ještě dneska tak o 6, o 7 asi. Dřív určitě ne, když to nebude nic stříhané asi. Ne asi, ale určitě. A pak ještě pro vás musím natočit jedno video, který uvidíte 25. zítra. Nevím, tak asi ve jedný, protože o jedný odpoledne. Nemám zítra čas, zítra má strejda narozeniny, takže nebudu mít čas natáčet. Chtěl jsem taky natáčet jakoby takový vlogy jakoby z kola, protože mám akční kameru, která se dá uchytit na kolo,
Tak jsem tu kameru chtěl uchytit na kolo a pak by jsem natáčel kolo vlog, jo? Nevím, jestli to někdo dělal tady na československé scéně. To mi můžete když tak napsat. Mimochodem na Instagramu jsem dával takový příspěvek, ve kterým vás žádám o pomoc mě na mém Instagramovém účtu. A potřeboval bych tam takovou pomoc, že abyste do konce tohoto týdne, což je za 3 dny, tak aby tam bylo víc než 130 sledujících. Teď je tam nějak prosto 130, už jich tam je, díval jsem se odpoledne, jich tam bylo 130, nějak se to teďka pohybuje 120, 130. Jednou tam bylo dokonce 132, někdo přestal mě sledovat, proč to děláš, proklínám tě, teda dobrý, nic. A doufám, že to teda napraví ten, kdo mě přestal sledovat, nebo se objeví někdo novej, kdo měl jsem sledovat, jako by byl moc rád, kdyby tam bylo, buď těch 130 by tam zůstalo do neděle, nebo by tam přibyl ještě někdo, nějaká dobrá duše. Bylo by to moc velmi fajnové. A to je asi všechno takhle ohledně Instagramu. Tohle je vlastně takové povídací videa, točím, jo, jakož vlastně já tady se vůbec skoro na to nesoustředím. Protože je to fakt velmi lehké oby. Jo, jakože to, no, jenom já jsem idiot a furt padám. Doufám, že mikrofon zní dobře. Já se spadl. Jo, já už si musím koupit ten easy mod. On je totiž jenom jeden na vyzkoušení, pak se musí koupit. Takže to já ani nebudu používat vlastně, takže mě to úplně jedno. To je takový povídací videa, jo, mohl bych to možná zařazovat do povídaček, ale ne. Je to vlastně furt je to gameplay, jo, ale takovej pohodový, jo. Není tady žádná velká akce, jo, je to takový spíš chill, bych řekl, a nevím, co dál říct. Má 55. stage, jsem to musel říct znova, protože by to nesedělo, prostě, jo. My jsme byli v 54. a 55. ale je úplně něco jiného. Jo, pane bože, nevadí. Tak jo, natáčíme 11 minut, což je akorát čas, aby jsme to ukončili. Teda ještě ne, já si zkusím ještě odpojit, takže za chvilku se tady uvidíme znova. Takže dámy a pánové, je tady autosave, to znamená, že určitě budou další díly, akorát se omlouvám, že mi tady teďka vystrčila tady ta lišta dolní, protože nějak se to prostě setlo a nemůžu to tady nějak už dát znova. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like od videa, protože tady budou 4 lajky. Dáme 5. Prostě, pokud se vám video líbilo, dejte like, jo, je to dobrovolný, tady vás o to nežádám. A to je vše, a zatím čau.